Dámy a pánové, dobrý den. Dobrý den, vítám vás na dnešním tiskovém briefingu k aktuální situaci kolem vzniku Národní centrály proti organizovanému zločinu. A zároveň mi dovolte přivítat ministra vnitra pana Milana Chovance. Dobrý den. Policejního prezidenta generálmajora Tomáše Tuhého. A dále generálporučíka Jiřího Koláře, bývalého policejního prezidenta. Plukovníka Oldřicha Tomáška, karlovarského krajského policejního ředitele a zároveň také bývalého policejního prezidenta, pana podplukovníka Milana Štěpánka z nezávislé organizace odborových svazů Policie České republiky, pana Aleše Lehkého z Unie bezpečnostních složek, pana Petra Pachra, předsedu koordinačního výboru základních odborových organizací Policie České republiky. A dále pro vaše případné dotazy jsou tady náměstci policejního prezidenta, první náměstek pan plukovník Martin Vondrášek, pan brigádní generál Zdeněk Loube a pan plukovník Petr Petřík, náměstek pro ekonomiku. Dále mi pro případné dotazy dovolte přivítat prvního náměstka ministra vnitra pana doktora Jiřího Nováčka, náměstka ministra vnitra pro legislativu pana Petra Nosnu a pana Karla Pačkovského z odboru bezpečnostní politiky a prevence kriminality ministra vnitra. A nyní mi už dovolte předat slovo panu policejnímu prezidentovi. Prosím. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Já bych vám rád dnes ještě jednou představil projekt vzniku Národní centrály proti organizovanému zločinu služby kriminální policie a vyšetřování. My jsme už opakovaně diskutovali historicky o tom, že je potřeba udělat změnu v boji proti nejzávažnější trestné činnosti. A jedním z cílů nebo jeden z prostředků, jak toho dosáhnout, je sloučení dvou republikových útvarů. Je to většinové a dlouhodobě navrhované řešení, ke kterému jsme dospěli v těchto dobách, protože máme dnes k tomu ideální podmínky. Ty podmínky jsou z pohledu personálních, z pohledu finančních a jsou základními předpoklady pro to, aby mohla takováto centrála v této době vzniknout. Dalším faktorem, který nám potvrdil důvody pro vznik této národní centrály, jsou také významné změny v bezpečnostní situaci. O signálech, jak se bezpečnostní klima ve společnosti, zejména v Evropě, mění. O tom jsme už historicky také diskutovali a také veřejnost informovali. A jedním z dalších důvodů také byla nutnost užší kooperace mezi útvary, jako jsou UOKFK, tedy útvar pro odhalování korupce a finanční kriminality a útvar pro odhalování organizovaného zločinu. Proto jsme také přistoupili k takzvané reorganizaci. Ta reorganizace je skutečně historické téma. Já se vrátím krátkým exkurzem do historie. Když se podíváme na rok 2007, tehdy probíhala reforma policie, tak už v té době vznikly dvě varianty na takzvaný Národní kriminální úřad. Následně pak v roce 2011 komise ministra vnitra, kterou jsme tehdy označovali jako Tomášková komise, protože jí předsedal i zde přítomný bývalý policejní prezident Oldřich Tomášek, tak tato komise rovněž řešila vznik a sloučení dvou zásadních klíčových pro nás útvarů pro boj s organizovaným zločinem. V roce 2012 to už byla další pracovní skupina, která posuzovala sloučení útvaru UOKFK, ale také útvaru UOOZ a dospěla k závěru, že tato reorganizace je přínosná, pouze pro ní nejsou v danou chvíli, v daný moment ideální podmínky. V roce 2016 toto vedení předložilo návrh, který vychází právě i z historických analýz, i z historických závěrů, které máme k dispozici, a dali k posouzení ministrovi vnitra i cestou bezpečnostního odboru záměr sloučit právě tyto dva útvary do takzvané Národní centrály proti organizovanému zločinu. Tento záměr byl doporučen a proto jsme postoupili k procesu přípravy jeho vzniku.
My jsme se museli zaobírat také mezinárodním kontextem. Dámy a pánové, jistě víte, že Česká republika obhájila v minulém období předsednictví v rámci pořádání Evropské regionální konference. I my jsme přizvali média k tomu, aby byli a měli možnost se zúčastnit toho procesu, kdy se diskutuje to nejzávažnější téma. A informovali jsme vás o tom, že výstupem této regionální konference bylo, že je potřeba cílit zejména na společný bod, odkud bude cílen boj proti organizovanému zločinu. Pokud se týká dalších struktur policejních, které působí v zahraničí, například agentura Europol, ta obdobně jako Česká republika dnes v tuto chvíli projednává a přistupuje k podobnému kroku. Slučuje jednotlivé problematiky, které se soustředují na boji s organizovaným zločinem a mění strukturu. To jsou věci, které jdou ruku v ruce s tím, jaké jsou dnes požadavky na boj proti té nejzávažnější trestné činnosti. Já bych také zmínil, že obdobnými kroky k tomu přistupovaly země, jako je Slovensko, Německá republika, Velká Británie. V médiích jsme zaregistrovali, že byla kritika právě Národní kriminální agentury na Slovensku a já mám v tuto chvíli i k dispozici stanovisko slovenské policie, které se vymezuje proti těmto názorům, které byly zveřejněny v českých médiích, že Slovenská národní kriminální agentura nesplnila svůj účel. Naopak nám byly odeslány i konkrétní výstupy výsledků této agentury, jak efektivně dnes bojí proti organizovanému zločinu. A to z jednoho místa. Co se týče těch důvodů, které mění to bezpečnostní klima, já jsem tady zmínil, že oba útvary se zaobírají specifickými problematikami, které dnes právě se zhodnocení kriminality se velmi úzce prolínají. A je důležité, aby právě nedocházelo k dublování některých činností, což jsme v některých momentech mohli zaznamenávat, a zejména, abychom zefektivnili ty jednotlivé problematiky do bodu, odkud pak bude ten boj proti organizovanému zločinu účinnější. Vnímáme shodné znaky organizovanosti v obou problematikách. Vnímáme samozřejmě propojené toky peněz a korupce, nutnost sdílení informací. To jsou všechno závěry, které nejsou jenom ze závěru Policie České republiky, ale zejména ze všech oblastí bezpečnosti, které jsou dnes diskutovány nejenom v České republice, ale i v Evropě, v podstatě i v ostatních státech. Zásadní změna celkové bezpečnostní situace. Asi všichni vnímáte, že česká policie musela i v loňském roce reagovat na nový fenomén. Vznikla migrační krize, nelegální migrace ovlivnila i činnost policie na území České republiky. My jsme museli přistoupit i k preventivním opatřením po událostech teroristických útocích v Evropě. Připomeňme si události v Bruselu, připomeňme si události ve Francii, ale také kybernetická kriminalita. A už v té době, jestli si vzpomenete, jsme avizovali, že v momentě, kdy bude vznikat nový kybernetický útvar, tak tento útvar byl dnes nebo v loňském roce začleněn do struktury UOZ s tím, že jsme avizovali, že v dalších fázích budeme tento projekt ještě rozšiřovat a právě cílem bylo zřízení Národní centrály proti organizovanému zločinu. Řešení celé té situace, které jsem tady zmiňoval, tak vede k jedinému. Vytvoření silného, kompetentního útvaru pro efektivní boj s nejzávažnější trestnou činností. To si myslím, že je správná cesta. Protože se velmi diskutovalo o tom, jestli je možné vůbec stihnout tu centrálu, zřídit, sloučit tyto útvary a komplikace, tak vám dnes chceme prezentovat, jakým způsobem vlastně bude ta příprava probíhat. Má tři fáze. Ta první fáze znamená, že do 1.8. tohoto roku by měla být vytvořena Národní centrála proti organizovanému zločinu služby kriminální policie a vyšetřování a zároveň vytvoření jednotlivých sekcí. Ty odbory, které dnes fungují pod jednotlivými útvary, se do těchto sekcí začlení bez jakýchkoliv změn a v současné podobě. Nové sloučené expozitury, které jsou vyčleněny na krajských policejních ředitelstvích nebo na jiných teritoriích, budou řídit současní vedoucí expozitur, buď to UOOZ nebo UOKFK, a to podle dané situace. A po podpisu reorganizace policie pro vznik Národní centrály proti organizovanému zločinu SKPV, pak bude okamžitě vyhlášeno nabídkové řízení na ředitele tohoto útvaru.
Další fáze, a to je ta druhá fáze, ta by se měla datovat a směřovat do 1.1.2017. To znamená, v momentě, kdy se bude naplňovat fáze 1, tito lidé, kteří budou na stávajících pozicích začleněni do jednotlivých sekcí a struktur nové centrály, mají možnost společně v rámci manažerského týmu zhodnotit fungování těchto sekcí a navrhnout tu finální architekturu, která by pak měla připadnout do 1.1.2017, tak aby odpovídala všem potřebám tohoto nově vzniklého útvaru. Všechny navrhované kroky v této etapě i v této fázi 2 budou průběžně konzultovány se všemi zainteresovanými stranami. Takže stále je tady prostor na to, aby i některé nezodpovězené otázky policistů, které ještě nebyly zodpovězeny, tak mají být a mohou být odpovězeny. Třetí fáze, která je připravovaná, tak ta třetí fáze pak směřuje do období let 2019 až 2020. A to je ta cílová stanice, kdy na konci roku 2019 by mohl vzniknout takzvaný Národní kriminální úřad. Je to všechno součástí těch původních záměrů. To znamená, Národní kriminální úřad by pak byl založen na platformě, že by do tohoto úřadu byly postupně zaimplementovány i další služby kriminální policie a vyšetřování. A naší ambicí je, abychom pak byli schopni i takto vznikli nový útvar posadit do nových prostor, do jednoho areálu, tak aby v té době už byla i vytvořena společná analytika a aby zde byly i společné komunikační kanály, včetně operačního řízení, operačního střediska a podobně. Takže to je ta fáze 3. Pokud se mám pozastavit ještě k principům realizace té první a druhé fáze, tak znovu připomínám. Místa v té úrovni jednotlivých vedoucích odborů, vedoucích oddělení přecházejí bez jakýchkoliv změn. Všichni policisté v této úrovni budou mít garantovány a zajištěny své pozice a mají samozřejmě garantovanou svou budoucnost. Zároveň jsou všichni tito policisté s možností zapojení do té finální fáze toho dalšího řešení, což je ta fáze 2, případně následná fáze 3. Co my samozřejmě v tuto chvíli garantujeme, že nebude zasahováno do žádných kauz. Tím chceme samozřejmě dát garanci a stabilizovat ty složky s různými obavami. Útvar jako takový v tuto chvíli není cílem, ale prostředkem. Zefektivnění podpůrných procesů, to je právě ta tvorba, která tady má nastat pro fázi 1, pro fázi 2 i pro fázi 3. Pokud přejdu ještě k dalším principům realizace, tak asi jste zavnímali i po včerejších jednáních, že jsme diskutovali s nejvyšším státním zástupcem, který nám předal některé připomínky k tomu, aby bylo ze strany policie dokladováno a doloženo, že pokud vznikne Národní centrála proti zločinu, tak budou vypořádány právě připomínky. A my v tuto chvíli garantujeme, že z těch připomínek mimo jiné je garance pro ponechání kauz původním zpracovatelům. S tím tento záměr počítal a v tomto duchu budeme i nejvyššímu státnímu zástupci odpovídat. Ustanovení zřetelné odpovědnosti v rámci organizační struktury. I toto je věc, kterou reorganizace počítá a je garantována. Administrativa spojená s trestním řízením, to znamená, zda ty fyzické spisy a samozřejmě i evidence, elektronická evidence těchto spisů bude zachována, garantována pro jednotlivé týmy, které vyšetřují tyto kauzy a zůstanou ve stejném režimu, jaké jsou. Ano, i toto je garantováno. A informace o ustanovení nové organizace, to je přímo povinnost, která je dána při vzniku nové organizace. S těmito věci je policie připravena jít do dalších diskuzí, protože i my sami potřebujeme ještě další věci dodiskutovávat, ale jsme připraveni na to, aby mohla tato národní centrála vzniknout k datu 1.8.2016. Já v tuto chvíli, pokud se podíváte, vám ještě předestřu, jaké je vlastně organizační schéma celé policie. Když se podíváte, tak policie, která dnes má více jak 40 tisíc policistů a 10 tisíc občanských zaměstnanců, má tuto strukturu. Tento organizační pavouk ukazuje, pod jaké struktury patří jednotlivé problematiky. Policejní prezident řídí 14 krajských policejních ředitelství, své 3 náměstky, ředitele podpory výkonu, ale také kancelář policejního prezidenta. A když se teď cíleně zaměříme na úsek náměstka policejního prezidenta,
pro SKPV, protože tady je důležité samozřejmě v této oblasti teď ukázat, kde jsou začleněny tyto organizace, tak náměstek pro SKPV řídí jednak takzvané servisní útvary, což je útvar zvláštních činností SKPV, útvar speciálních činností SKPV, ale také kriminalistický ústav, ale také výkonné útvary, jako je Národní protidrogová centrála, Úřad pro dokumentaci a vyšetřování zločinů komunismu, ale také právě zmíněné útvary pro odhalování korupce a finanční kriminality a útvar pro odhalování organizovaného zločinu. A když se pak podíváte, tak dochází ke sloučení těchto dvou útvarů. To znamená, že jde pouze o organizační změnu v jedné linii pod náměstkem policejního prezidenta pro SKPV. Jenom pro vaši ilustraci, tyto dva útvary jsou početně zastoupeny v celém objemu policie 2%. Jejich početní stavy jsou dnes součtem přibližně na 800 policistech. Pokud se podíváme dál, a tady už bych vám rád představil, jak bude vypadat nová struktura Národní centrály proti organizovanému zločinu SKPV, tak tady v této fázi je ředitel této Národní centrály, má 3 náměstky, náměstka pro ředitele podpory výkonu, náměstka ředitele pro výkon, který následně řídí jednotlivé sekce a expozitury, a náměstek ředitele pro ekonomiku. Když se podíváme dál, tak sekce, a to už jsou potom rozděleni Národní centrály do těch sekčních útvarů, tak sekce korupce a závažné hospodářské trestné činnosti se pak dělí na odbor korupce, odbor závažné hospodářské trestné činnosti, odbor daní, odbor výnosů a praní peněz, kde my budeme vlastně postupně s touto sekcí cíleně se zaměřovat také na problematiku finanční policie, která historicky zanikla. Další sekce je sekce organizovaného zločinu. Zase pouze přejdu a tady garantuju, že organizovaný zločin tady v tomto má uchovány jednotlivé problematiky, odbor násilí, odbor nelegálních obchodů, odbor obchodu s lidmi a nelegální migrace, odbor zločineckých struktur, odbor padělání a také odbor závažné majetkové trestné činnosti. Když se podíváme na další sekci, která vychází z problematiky útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, je to sekce terorismu a extremismu. My jsme jasně řekli, že naším cílem a naší prioritou je boj proti terorismu, a proto tato sekce má zvláštní význam a bylo mu vyčleněn zvláštní prostor. A tady vidíte, že odbor terorismu se dělí na oddělení terorismu, ale je v ní zakomponován také známý národní kontaktní bod proti terorismu, se kterého pak vycházejí informace pro analytickou činnost a zhodnocování bezpečnostní situace v České republice. Další sekcí je sekce kybernetické kriminality. A to je ten orgán, který vlastně dnes má být doplňován těmi specialisty, které cíleně hledáme, ať už ve strukturách policie České republiky, tak samozřejmě i v civilním sektoru, kde chceme samozřejmě dát jasný signál, že máme zájem do těchto odborů získávat nové, mladé, perspektivní lidi, kteří nám pomohou bojovat proti kybernetické kriminalitě. To znamená, ani podcenění problematiky kybernetického zločinu nebyla v tomto případě na konci. Co je zásadní? Nehrajeme hru na dobrého a špatného policajta. Tady se stále v médiích objevují příběhy o tom, že máme zde elitní útvary, máme tam špatné policisty, dobré policisty. Policie České republiky a oba dva útvary za svou historii dosáhly mnoha úspěchů a samozřejmě svědčí o tom i jednotlivé statistiky. Když se podíváte na čísla, která vám dáváme k dispozici, tak tady jsou výsledky jednotlivých útvarů v letech 2013, 2014 i 2015. Z tohoto pohledu říkám, že děkuji policistům, ať už útvaru pro odhalování korupce, tak útvaru pro odhalování zločinu, jakým způsobem nezbojovali proti těmto fenoménům. Ale nastala nová doba, kdy je potřeba tyto aktivity sdílet a postupovat jednotným způsobem z jednoho místa. Pokud bych v závěru shrnul ten důvod a vlastně to vše, co tady dnes zaznělo, takže realizace Národní centrály proti organizovanému zločinu vystihuje jednoduché organizační spojení a vznik nového útvaru v rámci struktury policejního prezidia. Nejedná se o koncepci celé policie, to jste zřejmě i z tohoto výkladu pochopili, ale jde o jedno opatření v rámci boje s nejzávažnějším zločinem. Smyslem není rušit útvary, ale využít synergii. Nedochází k odvolávání ani propouštění policistů. Všichni jsou vyzváni k účasti na těchto procesech a nedochází také k odnímání kauz. Ani jeden spis není odejmut,
na rozdíl od bývalé reorganizace finanční policie, u které došlo k zrušení celého útvaru a tam samozřejmě bez náhrad a tam samozřejmě ty dopady byly faktické. A co je samozřejmě důležité zmínit, že tento návrh, protože se jedná o organizační strukturu, je návrhem, který je výlučně v kompetenci nezávislé policie, nezávislého policejního prezidenta. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Děkuji. A ještě než bude prostor pro dotazy, poprosím pana generála poručíka Koláře, jestli by mohl za námi. Jsme taky můj rád. Pár slov. Jsme taky můj rád židli. Tam. Dámy a pánové, dobrý den, přeji i já. Já jsem působil, někteří z vás, když se tak po vás dívám, tak to tak nevypadá, si mě možná budou pamatovat, působil jsem na policejním prezidiu více jak 7 roků. O to víc mě tedy udivuje, nebo udivují ty emoce a hysterie, která se rozběhla teď v souvislosti s aktuálním děním v policii. Mohu vám říct, že za tu dobu, co jsem na prezidiu seděl, a nechci teď, aby moje slova vyzněla jako vzpomínky starého zbrojnoše na doby dávno minulé, tak v té době, kdy jsem tam byl, se různých změn v policii událo desítky, opravdu desítky. Několikrát tady dnes zaznělo z úst policejního prezidenta, řekl, jak změna, tak reorganizace, reforma a podobně. Mohu vám říct, že to, co se teď v současné době odehrává ve struktuře policie a co je diskutováno, tak je z mého pohledu těch minulých let, a každý jsme působili v policii v jiné době, tak z mého pohledu to není nic jiného než organizační změna. To bych vůbec restrukturalizací nebo reorganizací nenazýval, protože ty jsme dělali také, ale ty měly zásadní dopad do policie jako celku, plošně, to znamená do celé struktury policie a nikoliv ty, které se týkají pouze dvou útvarů, byť celorepublikových. Jednu takovou věc vám přiblížím, abyste měli možnost srovnávat, protože jinak to asi možné není. Někdy kolem roku 2002 jsme se rozhodli pro změnu, kterou už lze nazvat reorganizací. Řekl bych docela zásadní reorganizací. Bylo to, a to jste dneska slyšeli také několikrát ten pojem, bylo to sloučení tenkrát kriminálních policií, policistů na kriminálních policiích a na úřadech vyšetřování. Můžu vám říct, že tyto dva útvary, tenkrát se to sloučení nazývalo jako spojení ohně a vody. To bylo opravdu systémově tak, že úřady vyšetřování pracovaly výlučně nebo převážně s trestním řádem, naopak kriminalisté pracovali téměř výlučně se zákonem o policii. Dotýkalo se to celé struktury policie, to znamená od centrálních útvarů, celorepublikových, po krajská ředitelství až na okresy. Prostě všude. Celý průřez policie. Dneska slyšíte SKPV, nikoho ani nenapadne, že by to byl nějaký zásadní problém a já tvrdím s odstupem času, že tato změna přinesla i dobu, byť po možná 15 letech, která umožňuje policii efektivně pracovat i na těch nejzávažnějších kauzách, kterými jsme dnes svědky. Takže to, co se děje dnes, to znamená to propojení dvou útvarů z toho historického hlediska a mého pohledu, já netvrdím, že na to nemůže být mnoho názorů, není nic jiného než pouhá organizační změna. Proto jsem překvapen kvůli té hysterii a těm emocím, které okolo této změny v policii probíhají. A mohu vám říct, že neznám policejního prezidenta ani přede mnou, ani po mně, který by neměl jako svou úvodní vizi, když nastupoval do funkce, aby zlepšil koordinaci těchto dvou útvarů, těch dvou celorepublikových útvarů, tak, aby, protože ano, pro policii je zcela zásadní disponovat informacemi.
Ale mohu vám říct, že dnes, kdy jsou takovéto výzvy a takovéto projevy globální kriminality v rámci celého světa, že není nebo nemůžeme spoléhat pouze na to, že disponuje ten, který útvar informacemi. Ale tam, kde to patří, se musí tyto informace také sdílet. Já osobně. A mohu vám říct, že jsem před touto tiskovkou nemluvil ani s ministrem vnitra, ani s policejním prezidentem. Tak já osobně vám mohu říct, že celá tato snaha je vedena jediným záměrem. A to dosáhnout vyšší efektivnosti práce policie právě k těmto hrozbám a globálním výzvám, které tady dnes před sebou máme. To v dobách mý, kdy jsem byl na prezidiu já, nebylo. Kyberkriminalita se teprve rozvíjela, terorismus jsme neznali v té podobě, jak je dnes. A samozřejmě mohl bych mluvit o dalších problémech. Takže znovu bych rád ze svého pohledu, asi proto jsem tady, porovnal to, nebo ty změny v policii a reformy, které jsme dělali, já bych mimo tu SKPV bych mohl vyjmenovat spoustu dalších a dalších, které byly zcela zásadní. Mimochodem, ta finanční policie vznikala také za mě. Ale podobné věci, jako jsou tady tyhle ty fúze, tak bych vám mohl vyjmenovat desítky. Ale asi to není účelné a šlo mě jenom o to, aby to tu základní komparaci, to porovnání jste měli. Já osobně jsem opravdu přesvědčen, že jediný cíl je zvýšit účinnost práce policie. Děkuji vám. Děkuji. Prosím, paníka Tomáška. Já přeju za hezký den. Já jenom na vysvětlenou. Já jsem se ozval jako krajský ředitel z jednoho prostého důvodu, že to, co se děje teďka kolem policie, to mě hrozně vadí a hrozně mě to mrzí. Jo. Protože jestli chcete, aby v policii byl pořádek, tak policie velí policejní prezident a ten odpovídá za to, aby policie fungovala. Když jsem viděl ve vašich sdělovacích prostředcích výkřiky, že protikorupční policie je zasažená smětí, že Robert je jediný policista, kterého se bojí politici, tak jsem si říkal, že buď jsem se zbláznil já, a nebo ta druhá strana, protože v demokratické společnosti se nemůžou politici bát policistů. Musí se bát pachatele trestní činnosti policistů, ale politici ne. Jo, to je o něčem jiným. A vy jste všichni podlehli nějakému dojmu, že jediný útvar, který bojuje s korupcí, je útvar, který to nemá v organizační náplni a že protikorupční policie nedělá nic. A že nedělají nic ty krajské kriminálky a bylo by dobrý, vytáhněte si, kolik kriminalistů je v republice, kolik dělá závažnou hospodářskou trestnou činnost a jaký za sebou mají výsledky a zjistíte, že ty dva útvary, to nejsou střed světa. Fakt ne. Policistů je 40 tisíc a každý má svůj úkol a řada našich útvarů v krajích má v podstatě třeba lepší výsledky. Takže to jenom na vysvětlenou, proč jsem se ozval já z Krušných hor, protože mě to hrozně vadilo. Děkuji. Děkuji a prosím vás o celou dorážu pana podplukovníka Štěpánka. Dámy a pánové, přeji příjemné odpoledne. V posledních dnech jsem hovořil s mnoha z vás, padlo toho mnoho, tak chci jenom stručně. My jsme byli dnes pozváni jako zástupci odboru na jednání s panem policejním prezidentem, který nás seznámil s dalšími detaily vývoje policie, nikoliv nějaké reformy nebo nějaké restrukturalizace, je to prostě vývoj, vize. A vedle všeho nám garantoval to, co tady padlo, že nikdo, kdo nebude chtít, nepřijde o své místo, nepřijde o své služební postavení, ani o náležitosti platu nebo vše, co souvisí se služebním poměrem, nedojde ani k žádným zásadním změnám na vedoucích postech. To znamená, že tyto útvary by měly fungovat dál a ten, kdo bude chtít, bude sloužit. Rovněž nám garantoval to, že žádné živé spisy takzvaně nebudou nikomu odebírány, nebudou bořeny žádné týmy, nebudou nikomu spisy odebírány a předávány. Já to vítám i jako vyšetřovatel a myslím si, že takto veřejně daná garance
je dostačující pro to, abychom všichni se zamysleli nad tím, že je potřeba takovouto věc dále budovat, aby za několik let byl vytvořen útvar moderní, nejenom zastřešený organizačně, ale zastřešený třeba novým objektem, kde se nebudou tísnit tak jako na kriminalistickém ústavu nebo na jiných útvarech. Tohle to je podle mě vize, která má být realizována a má být realizována bez emocí. Útvary, jako je UOKFOK nebo UOZ, nejsou konkurenční útvary, jak jsem někde slyšel. Policie není podnikatelský subjekt, není to žádná obchodní divize, je to ozbrojený bezpečnostní sbor, kde platí nějaká pravidla. Takže nehovoříme o fúzi, hovoříme o organizační změně. Dnes jsem jednomu panu redaktorovi odpovídal, jak vůbec taková změna probíhá, kdy může ministr nebo prezident něco podepsat, kdy můžou nastat změny. I mýma rukama prochází za rok desítky změn systemizací, které jsou podepisovány k nějakému datu, jejich účinnost nastává za měsíc, za dva, vždy tak, aby byl dostatečný čas k jejich realizaci, případně organizační a personální. Takže v tom není třeba vidět nic, co by muselo vířit emoce ve veřejnosti a nic, co by muselo policii opět vrhnout do role jakéhosi míče, se kterým si kupají politici více či méně slušně. Tak já věřím, že po té, co jste tady viděli, bude situace jiná. Uklidní se a jsem rád, že se zase tato problematika vrátila do věcné roviny. Děkuji a příjemné odpoledne. Děkuji, prosím pana Šapky. Dobrý den, vážení. Chtěl jsem akorát říct, že my za Unii bezpečnostních složek jsme přítomní veškerému jednání na policejním prezidiu. Co se týká těchto změn, tak samozřejmě to bedlivě pozorujeme. Vytýkali jsme jednu jedinou věc, a to je to, že asi nebyla dostatečná komunikace a z toho vznikla celá tato historie, že se celý týden o tohle staráme, že je to plný médií. Já doufám, že tyto změny přinesou policii jenom to dobré. To se ukáže i časem. Věřím v to, protože asi tak posledních 10 let se účastním několika jednání, které samozřejmě se zabývají i touhletou změnou nějakého národního kriminálního úřadu. Žádná politická strana si to nebyla ochotná vzít do nějakého svého volebního programu. Takže myslím si, že tohle je historie, která se otevírá a uvidí se, jestli to bylo dobré rozhodnutí. Samozřejmě budeme bedlivě sledovat, jestli to bylo dobré rozhodnutí, a budeme stát za tím, aby policisté vykonávali dobrou svoji práci. To čas. Děkuji zástupce Unie bezpečnostních složek a poprosím předsedu koordinačního výboru základních odborových organizací Policie České republiky pana Petra Pachra. Dámy a pánové, přeji vám pěkný den. Jak už tady bylo řečeno ze strany policejního prezidenta, tak policie má aktuálně 40 000 policistů ve služebním poměru, 10 000 občanských zaměstnanců. Policie jako taková je samozřejmě živý organismus a permanentně zde probíhají organizační změny. Dokonce ze zákona jako největší zaměstnavatel má povinnost ve vztahu k odborovým organizacím tyto změny projednat, jak zákoníku práce, tak i zákoně o služebním poměru příslušníků bezpečnostních sborů je institut projednání. A mohu skutečně na tomto místě pochválit vedení policejního prezidia, který nám předkládá pravidelně, permanentně v organizační změny. Samozřejmě probíhá vypořádání připomínek a reaguje na naše připomínky. Změna jako taková se týká zhruba 3% policistů, čili není to zase tak velká organizační změna a překvapuje mě osobně mediální štvanice, která je směřována nejenom na policii, ale i na vedoucí služební funkcionáře. To je vše. Děkuji za pozornost. Děkuji a předávám slovo panu ministrovi. Se ještě dopiju. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem nechtěl začínat nějakým politickým prohlášením. Chtěl jsem, abyste viděli prezentaci policejního prezidenta a jeho týmu. Je tady celé vedení policejního prezidia s námi. Je to jeden tým, který stojí za svým policejním prezidentem, stojí za touto vizí. A já jim věřím, já jim důvěřuji. Jsou to policisté, s kterými řešíme migrační krizi. Jsou to policisté,
s kterými jsme řešili Vrbětice. Jsou to ti samí policisté, kteří řešili Uherský Brod. Jsou to ti samí policisté, kteří se snaží zlepšovat práci policie za 2,5 roku. Já si myslím, že těch výsledků je velké množství. Chceme policii sebevědomou, ale také nezávislou. Pro nás nezávislost policie je hodnota. Policie se nestane nikdy divizí Agrofertu. Nestane. To, co dnes vidíte u hnutí ANO, je hysterická snaha o jakousi hru o policii. Andrej Babiš, který má střet zájmů, který je vyšetřován v mnoha kauzách, dokonce jeho firma je obžalována, tak se snaží za každou cenu tuto změnu zastavit za pomoci svých médií. Já osobně té hysterii nerozumím, nechápu, ale policie nemůže být součástí politické hry. Tito policisté mají nejenom důvěru mojí, ale jak vidíte, mají i důvěru odborářů, mají důvěru některých svých předchůdců, tedy pan policejní prezident. Z těchto důvodů jsem se rozhodl organizační změnu v policii dnes podepsat. S účinností od 1.8. A rád bych tady řekl ty důvody toho odložení. To nebylo na tlak našich koaličních partnerů. Sama policie včera přišla s tím, že vzhledem k tomu, že nebyla schopna 14 dní dělat nic jiného, než tedy čelit určité mediální štvanici, byla nucena odpovídat a nebyla schopna implementovat. Takže navrhuje odsunutí zhruba o 1 měsíc. A to z důvodu, který jsem tady uvedl. Druhý důvod, který tady je, o kterém jsme se dohodli s panem policejním prezidentem, že to bude o 1 měsíc, je, aby policisté na ÚOZ měli čas se s tím do větší hloubky seznámit. Aby po té debatě, kterou jsem tu s nimi včera měl, a říkám, stojím o každého z nich, aby zůstal ve své pozici, zůstal ve své funkci a pracoval pro stát. Toto odsunutí bylo i z důvodu toho, abychom umožnili hlubší debatu ještě s ÚOZ. To, že jsem nepodepsal tuto organizační změnu po Bezpečnostní radě státu, bylo z důvodu, že mi o to požádal pan kolega Bělobrádek a nechtěl jsem panu Babišovi dávat další zástupný problém pro další mediální přestřelku. Po včerejší Bezpečnostní radě státu jsem pochopil, co to ve slovech Andreje Babiše znamená Matrix. Bezpečnostní radu státu, kde se politici překřikují, kdy na sebe zvyšují hlas, kdy na suché konstatování premiéra, pane ministře, tu bezpečnostní radu řídím já, jsem premiér, je odpověď, zítra ji mohu být já. Nezlobte se na mě, mně z toho nepřijde, že by hnutí ANO hledalo korektní debatu a hledalo dohodu. Já tady chci z tohoto místa poděkovat Pavlu Zemanovi, nejvyššímu státnímu zástupci. My jsme se byli schopni v průběhu několika předešlých dní několikrát potkat. Hledali jsme věcné řešení, to věcné řešení jsme našli. Já chci poděkovat Pavlu Zemanovi, že ctí nezávislého policejního prezidenta. A i když s touto reformou není úplně ztotožněn, že jsme našli podmínky, které nejvyšší státní zástupce chce zapracovat a policie s tímto počítá. To znamená, tato organizační změna v rámci takzvaných aktů řízení vypořádá všechny připomínky státních zástupců směrem k tomu, aby se nemohlo zasahovat do živých kauz, aby týmy policistů mohly dál pracovat na kauzách, na kterých pracují, aby mohli efektivně bojovat proti organizovanému zločinu. Proč to děláme? To tady zaznělo mnohokrát a já se nebudu opakovat. Každý manažer, i policejní prezident, který je manažerem a manažerem nezávislým a řídí nezávislou policii, by měl mít nějakou svoji vizi. Tento policejní prezident ji představil a to, co dnes představujeme, je opravdu čistá organizační změna. Já jsem si nechal udělat analýzu, jestli to porušuje nebo neporušuje koaliční smlouvu. Z našeho pohledu to koaliční smlouvu neporušuje. Jedná se o organizační změnu v rámci policejního prezidia. Jehož oba dva útvary jsou součástí. To znamená, nemůže to porušovat hierarchii, která je popsaná v koaliční dohodě. To, o čem hovoří pan vicepremiér Babiš, že bychom vytvářeli jednu organizační složku státu,
je samozřejmě myšleno ze všech krajských ředitelství, to je v současné době. Každé krajské ředitelství je organizační složkou státu a já na tom nemíním nic měnit, protože si nemyslím, že je teď vhodná doba tuto změnu dělat. To znamená, jednoznačně odmítám politizaci policie. Policie nebude součástí Agrofertu. My nebudeme žít v tomto Matrixu, slovy Andreje Babiše. My jsme připraveni na věcnou debatu, jsme připraveni na debatu o tom, co se stane, bude-li Brexit, o přípravě rozpočtu, aby jsme byli schopni zvyšovat důchody, řešit otázky, které Česká republika potřebuje. A odmítáme tuto politickou hru o policii. Děkuji. Dámy a pánové, prostor pro vaše dotazy. Vidím Českou televizi. Česká televize, já bych možná tady navázal na pana ministra, protože dnes zaznělo z úst vedení hnutí ANO, že pokud to podepíšete, tak že vypoví koaliční smlouvu, ale neznamená to odchod z vlády. Můžu se tady zeptat, co to podle vás, protože jste i první místopředseda ČSSD, co to podle vás bude znamenat a jestli je vůbec možno takto postupovat a jaké budou případně další kroky sociální demokracie? Děkuji. My jsme v rámci platného zákona podepsali spolu s panem prezidentem a dalšími kolegy organizační změnu, která je v gesci ministra vnitra. Nemyslíme si, že jsme porušili koaliční smlouvu. Já jsem o tom přesvědčen, že jsme neporušili koaliční smlouvu. A hnutí ANO by mělo hledat dohodu. Pokud chce, aby tato vláda dál fungovala, tak bychom si měli přestat skazovat přes média, přestat být hysteričtí, hledat zásadní obrysy dohody, aby tato vláda mohla pokračovat. To, co znamená, že někdo vypoví koaliční smlouvu a zůstane ve vládě, já osobně si neumím představit. Tento model snad v minulosti jsme nikdy nezažili a je potřeba se ptát autorů tohoto výroku. Já na to nejsem schopen reagovat. Děkuji, prosím další dotaz. Pardon, volám se, pane ministře, jenom chci technicky ujistit, vy jste říkal, že dnes podepíšete, teďka jste na ten poslední dotaz řekl, že jste s panem policejním prezidentem už podepsali, tak jenom v jaké to je tedy fázi, děkuji. Já jsem před touto prezentací podepsal změnu organizační struktury, jsou tam všechny podpisy, ten můj byl poslední, to znamená před touto tiskovou konferencí jsem tuto změnu podepsal, mám ji tady vedle sebe v deskách. Na konci tiskové konference vám ji klidně ukážu, že podepsána je, abyste měli jistotu. Děkuji. Český rozhlas, vidím. Jan Sová, Český rozhlas, jak jste prezentovali tu strukturu toho nového úřadu? Počítá se tam, prosím, s protidrogovou centrálou a mohlo by se to ještě nějak změnit? A mluvili jste i o tom na Bezpečnostní radě státu, směřovali třeba vůči tomu také nějaké výtky vašich koaličních partnerů? Prosím, pane. Tak v této prezentaci v první a druhé fázi se nepočítá s jakýmkoliv dalším útvarem. Tento proces první a druhé fázi je o sloučení a vzniku útvaru Národní centrály proti organizovanému zločinu. Jsou do toho zakomponovány pouze dva útvary, a to je útvar pro odhalování korupce a závažné hospodářské trestné činnosti a útvar proti organizovanému zločinu. Takže to jsou tyto útvary. Pokud se ptáte na Národní protidrogovou centrálu, ten záměr je zatím otevřený a směřuje k třetí fázi. Národní kriminální úřad jako takový by v tom konceptu mohl samozřejmě mít i další útvary, do kterého by mohla případně být zakomponována také Národní protidrogová centrála, protože je součástí procesů, které řeší služba kriminální policie a vyšetřování. Ale toto jsou procesy směřovány do let 2019-2020 a projdou ještě širokou odbornou diskuzí. Děkuji. Martin Šengler, televize Nova, dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, co říkáte na výtky, že z dvou útvarů, které v tuto chvíli mají své pravomoce, své jméno, uděláte vlastně dva obyčejné odbory, které nebudou moci vyšetřovat třeba ani navzájem sami sebe.
Tak. Já se omlouvám, já doufám, že do budoucna policie bude vyšetřovat generální inspekce bezpečnostních sborů, kterou jsme k tomu zákonem zřídili, takže já doufám, že toto bude ten cíl, ke kterému směřujeme. Omlouvám se, že se do toho skočil, pane prezidente. Naopak, Národní centrála proti zločinu je silnější prostředek pro účinný boj s organizovaným zločinem. To je právě ten cíl. A tady jsme to vysvětlovali v této prezentaci a to, co říká pan minister policie ze zákona, nemůže, pokud není pověřena například státním zastupitelstvím k úkonům vůči sami sobě. Děkuji, ano, prosím. Dobrý den, Tomáš Velica, Deník Blesk. Já mám dotaz na pana policejního prezidenta. Vy jste teďka zmínil, že vlastně obsazení postu šéfa toho nového útvaru má probíhat formou výběrového řízení, ale zároveň jste před pár dny uvedl v médiích, že panu Šlachtovi byla nabídnuta tato pozice. Chápu to tedy správně, že byla mu nabídnuta prioritně a pokud by přijal, žádné řízení by se nekonalo? Tak já to upřesním, pane redaktore, nebude to výběrové řízení v tom smyslu zákona o služebním poměru, bude to takzvané nabídkové řízení. Pan plukovník Šlachta v době, kdy byl zakomponován do procesu příprav Národní centrály proti organizovanému zločinu, stejně jako pan plukovník Wild, byli vyzváni, aby se účastnili takového nabídkového řízení, protože samozřejmě z pozice ředitelů současných dvou nejklíčovějších útvarů, které jsou součástí tohoto spojení, této reorganizace, tak mají největší předpoklady. Nabídkové řízení se samozřejmě může přihlásit každý další policista, který je ve stejné služební hodnosti a bude tento výběr posuzovat komise. Je potřeba začít nejprve ustanovením toho vrcholového představitele této centrály a pak následně budou dovybírány nebo budou doinstalovány a ustanovovány další služební funkcionáři. Pokud by se pan Šlachta rozhodl zůstat u policie, může teda se znovu hlásit do tohoto řízení nebo ne? Je nějak diskvalifikován? Víte, pan plukovník Šlachta požádal svého nadřízeného o ukončení služebního poměru a bylo vydáno rozhodnutí o ukončení služebního poměru k 30.6. Bezprostředně poté pan plukovník Šlachta nastoupil řádnou dovolenou. Já v současné době žádnou informaci o záměru vracet se zpátky do služebního poměru nevím nebo a nechci ani tady tímto způsobem jakkoliv spekulovat. Nemám žádnou informaci tohoto typu. Děkuji, viděla jsem zároveň právě, myslím, že se hlásí. Já předtím nezmím. To je ještě aktuální hospodářka. Já mám dotaz na pana ministra vnitra. Proč je nutný to podepisovat už dneska? K tomu odkladu na vás nevyzval jenom Andrej Babiš, ale také lidovci. Proč nepočkáte, až se třeba ty námitky vysvětlíte se státními zástupci a pak teprve to podepíšete? Děkuji. Já to znovu ještě řeknu jednou. Já jsem od Pavla Zemana, znovu chci Pavlu Zemanovi poděkovat za vstřícné jednání, obdržel připomínky státních zástupců. A garantujeme, že připomínky, které předložil Pavel Zeman, budou zapracovány. S většinou z nich se počítalo v takzvaných aktech řízení. To znamená, my máme se státními zástupci jejich pozici danou. Policie ústy policejního prezidenta garantuje, že tyto podmínky, které stanovili, budou splněny. To je z mého pohledu základní zásadní věc, která tady je. Vedle toho, víte, já jsem i v tom procesu i já udělal bezesporu chybu. A ta chyba byla, že jsem to nepodepsal dřív. Protože když se podíváte na tu eskalaci, když se podíváte, co to dělá s těmi útvary, tak to je opravdu chyba, kterou jsem udělal. My, pokud to dnes podepisujeme, tak to znamená postupné kroky k tomu, aby to od 1.8. platilo. To neznamená, že pokud to dnes podepíšu, že nenastanou další kroky k tomu, aby se vybrala střecha, manažer a další věci. A ta policie bez toho, aby ten podpis na tom referátníku byl, tak v té věci nemůže postupovat, ani by porušila zákon. Proto ten podpis dnes a směřujeme k datu 1.8. Díky, prosím. Toníček, Deník Právo, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat policejního prezidenta jednak na to, vy jste říkal, že sice nechcete o tom spekulovat, ale přesto, pokud by plukovník Šlachta chtěl podat nebo podal odvolání proti tomu rozhodnutí o svém propuštění do civilu, tak jestli jste připraven takovému odvolání případně vyhovět, to je jedna otázka. A druhá otázka, chtěl jsem se zeptat, jestli si dokážete představit další spolupráci s důstojníky UOZ, kteří
kteří vám vyjádřili otevřenou nedůvěru, jestli podle vás je možné pokračovat ve spolupráci s těmito důstojníky. Děkuji. Tak té první části zopakuji jenom to, co jsem řekl o rozhodnutí, které bylo vydáno panu plukovníku Šlachtovi o ukončení služebního poměru, bude rozhodovat stejný služební funkcionář, to jsem nebyl já, to znamená, já budu samozřejmě očekávat, jakým způsobem vlastně by pak k tomu přistoupil pan plukovník Šlachta, a nechci tady přes média vzkazovat cokoliv, protože zatím ten stav je stejný, který byl i v minulých dnech. Pan plukovník Šlachta podal žádost a já nemám žádnou informaci o tom, že by se tento stav změnil. A co se týče té další věci, já jsem se s panem ministrem společně s některými kolegy z UOZ setkal. A protože ta kritika směřovala, nebo ta nedůvěra k tomu, že nevěří tomu programu, protože moc o něm neví, tak i ten prostor, který tady dnes vznikl, je na to, abychom si ještě některé věci doprecizovali a dokomunikovali. Nicméně ten záměr o sloučení útvarů vyzníval i z jejich strany, že je nezbytné se zaměřit na trendy boje proti organizovanému zločinu z jednoho místa. Akorát měli pocit, že byli malinko vynecháni. Nebyli. Tento proces nastává, pokračuje a my budeme samozřejmě rádi, pokud každý policista, který bude chtít pokračovat v nové struktuře ve svých problematikách, protože považujeme tyto policisty za odborníky, zůstane v našich řadách. Děkuji. Prosím další dotaz. Prosím. Dobrý den, na pana ministra. Vzhledem k tomu, že se ta situace poměrně vyhrotila v koalici s tím, co dneska říkalo taky ráno, ano, s tím, že by mohli vypovědět koaliční smlouvu, když to podepíšete, jak dalece je to tedy koordinováno s panem premiérem, který toho času směřuje na několikadenní zahraniční cestu, a vlastně teď, když ta situace dost možná nebude úplně nejklidnější v příštích dnech, tak nebude tady, aby se s tím třeba nějak vyřešil. Děkuju. Pan premiér je o mých krocích obeznámen a ve své podstatě bez dohody s panem premiérem bych tuto věc neudělal. Děkuji. Prosím další dotaz. Když se vidím správně, tak už žádný dotaz není. Tak vám poděkuji za účast a přeju vám hezký den.